všechny melonice, dneska už druhý video. Jsem tady s Péťou. Čus. Takže můžeme jít na to. Tady to je zkus se nesmát. ano, jsme dělali. A dáme nějaký trest, že, no to řekneme na konci, nějaký trest, že máme si počítat, kdo se zasměje a na konci pak vymyslíme nějaký trest, takže můžeme jít na to. Takže teď. Tohle je jenom ten začátek toho videa, jo, lidi. Takže když tak můžeme přetočit. A to budu držet asi. Okay. Tohle už je dost randovní, tohle. A se mi počítá. Já vím. No. Můžete si to přečíst, jestli chcete lidi. Jestli to vidíte. Jo, to vidíte. Tak je. To nebylo moc vtipný. Ale trošku jo. What's wrong with socks? What's wrong with you? You stuck, are you? Get wrecked. Ten pes to docela tryhardí. To jo. Stop, lidi. To jsem se zasmál i já. Stop. Lidi, tohle bylo tak srandovní, jak to hodil prostě na to týpka. Tak jdeme dál. Hej, ty jsi zasmál, takže už máš 2. Už 3, kámo. Ty jsi se ale taky nasál. Ne, a to bylo jenom kvůli tobě, to nebylo na to video. Teď máš 3 a já 1. To mají srandovní. To je trošku cringe. To už jsem viděl. A ta muzika je dobrá. Teď je v aréně. To si musela dát. Ty krása. To auto. To mi nepřijde moc. To není právě štěpný, no. No, když se mu takhle rozvalí auto. To nebylo jako zasmátí, jo, to bylo jenom kvůli tomu autu a to. To je jedno, to se počítá. Ne, nepočítá, to se nepočítá. Pes je nejplavec. Kam, BVE. Chudák pes. Půlka, tak ta jinak dostala. To jo. Co na tom vtipnýho? Jedu zavřít, jo, já to stopnu. Jo, běž. Já se trošku posunu. Takhle, tak to pust. A co je jako na tomhle vtipnýho? Já nevím. Co to tam je? To je člověk. To je člověk? Já jsem že jo. Jo, to je člověk. Jo, ten se dostane infarkt. Jak padá. Já To jsem vím. už viděl, to jsem už taky viděl. To je moc vtipný. To jo. Ten si musel dát. Ten mě rozbije to sklo. Taky myslím. No, tak ten ho rozbije. No, strašně ho rozbil. Já ten to je trošku. Já se jenom kouknu, jak dlouho natáčíme. 4 to ještě nešlo. Jak dlouhý video? 10 minut, to Jo, bychom to mohli. trpí.
Komu? A jinak lidi, jenom to stopnu, lidi, dnes budeme dělat ještě jedno video, ale to vám nebudu říkat jaký. 3 videa za jeden den. Co jo? Komu? Hej, taky se tam všichni rozbili. To jo. A ty spadne. No ta tyč spadne asi. No, spadne ona. Ale Ne, to nebylo štěstí, zasmát. že to bylo tak pomalu. Jana. To je blázen. Jo, prostě se... Komu? Ne, ty to se počítá už. To už se počítá, takže máš 4 zasmátí a Ty já jedno. bogo. To je slepice nebo pes moc. Co to? Jo, to je pes? To mi přijde... Jo, to je pes, beří. To je pes jenom, to je vole. Oh, My god. tak muselo hodně bolet. Tohle by jsem někdy chtěl zkusit. Ale nechtěl bych takhle spadnout. Jiný placák. Komu? Jau. Fail. Jo, on to hodí do zádu. Zasmál. Už 5. Ty bogo. Zasmál. To nebylo, To to bylo jsem... zasmátí. Ne, to nebylo zasmátí. To bylo. Ty jo. To nebylo zasmátí, takže 5. No tak 5. Komu? Chudá. To by se nechtěl dostat. To by se chtěl vyzkoušet někdy. To jo, to je lyže na suchu. Ale nechtěl bych takhle dopadnout. Co? To takhle to asi... On se tam zasek, kámo. On se tam zasek. A to je jako na tomhle srandovní. Jo, že ho takhle zpovalí. Jo, už máme 6 minut. Takže tady bude tak 7. Jiný schodí. Kámo. Karma. Jo no. Tak to nevím, to bylo. Já mu rozuměl AMB jméno. Jo, on říká I am Batman, ale on říká I am BB. To je materiál, jsem dítě tam. To jo. To je dobrý dítě. Co to tam dáváš? Papírek, jo. Nečujte mi do kamery. Jsem zurá. Holení. Chce se oholit. Si oholí tričko. Že z tohohle videa nejvíc rozesmívá tady to. To jo, to je u každého. To je plešatá holka. Kluk, ne. To je holka. Kluk. Napište nám do komentářů, co myslíte, že je to. To je kluk, kámo. To je Nemá holka. náušnice. No a co, tak nemá náušnice. Dobrý, drží to. Co tam je? Nic, neviděl jsem to. Taky ne. Půjde na holo. Ten má z toho druhý Vánoce, kámo. Co? Ten má z toho druhý Vánoce. Co mele, ty vole. Jo, to jsem viděla, to je Já docela ne. dobrý. Když je to dobrý, tak se zasnou.
No, tak to, jo. Nebo ne? On si oholí tu druhou půlku, No, ne? já nevím právě. Na to Ne. to není ono, no. Jo, to je dobrý, dívej. Kámo, to měl asi sračku. Jak prdí. Tak to je konec. Jo, to bude konec. Takže i pro nás co? Konec videa. Takže lidi. Takže čau. Čus.